Děkuji moc, dámy a pánové, za překonání hranice 500 odběratelů, opravdu moc si toho vážím, je to neskutečné, nečekal bych to od vás a musím říct, že jsem neskutečně překvapený, že tolik lidí se prostě rozhodlo dát mně neviditelnému kanálu, který pomalu ani neexistuje, dát odběr a podporovat jeho tvorbu, opravdu děkuji moc, vážím si toho a budu se snažit podle toho nějak přizpůsobit i svou tvorbu. Nicméně, tak už to prostě hold bývá, je to vaše práce a tak to prostě hold musí být. Ve čtvrtek pro vás mám nachystaný další speciál za 500 subů, takže nemusíte se obávat, všechno mám naplánované a myslím si, že by to mohlo být super do budoucna. Takže jo, mějte se, ve zdraví, čus.